Děti, folklor a Jižní Morava. Tak to je tradice, kterou se snaží příznivci folkloru udržet v rodinách, ale také učitelé na základních uměleckých školách či ve folklorních souborech. První setkání dětských cymbálových muzik se uskutečnilo i v Lanžhotě, kam organizátor setkání pan Jan Omasta pozval kromě své dětské cymbálové muziky z Lanžhota také ještě další tři z okolí. Nacházíme se v vlastivědném muzeu města Lanžhot nebo v městském muzeu Lanžhota, kde ve dvoře, to je bývalé selské stavení, které je předělané na muzeum a je tady taková, řekněme, kulturní plocha, kde se pořádají různé akce. Takže jsme tady uspořádali dneska, jak můžete vidět, setkání dětských cymbálových muzik, kam jsme pozvali muziky ze Starého Podvorova, z Velkých Bilovic a z Horonína a pořádající lanžhotská cymbálová muzika, aby si děti spolu zahráli a aby se mohli nějak otrkat trošku ve společné muzicírování. Ono je to spíš setkání a spíš jsme chtěli, aby se ty děti setkali, aby si spolu zamuzicírovali, aby se poznali, protože někteří se znají, někteří ne. A když ty děti takhle soustředíme na jedno místo, tak se to povede. A nápad zřejmě vzešel z toho, že jsme tady tato setkání pořádali jako muzika. Já jsem vyrostl v cymbálové muzice Guráš a tady toto setkání jsme dělali, kde jsme si vždycky pozvali dvě, tři muziky našich kamarádů. A jak už v úvodu pan Omasta řekl všem divákům, dnes tu nejsou děti kvůli vám, ale my kvůli dětem, tak opravdu cílem bylo nazbírat nové zkušenosti s vystupováním před publikem a třeba i poznat nové kamarády. Prvním vystupujícím byla domácí cymbálová muzika, kterou si představíme. Dětská cymbálová muzika z Lanžhota jako pořádající muzika, to znamená ta starší, bychom řekli, a hraje od roku 2021 a už tady vystupovala na spoustě různých akcí kulturních. Hrají v ní žáci základní umělecké školy Břeclav, pobočka Lanžhot, a začali jsme, aby jsme vlastně si vychovali nějaký dorost tady k těmto dětem, tak jsme po dohodě s učiteli vlastně těchto dětí jsem začal ty děti sehrávat dohromady. Takže tady od ledna zkouší a tady měli dneska svou první premiéru, zahráli dvě písničky. Snad je to nějakým způsobem taky namotivuje v tom muzicírování. Lanžhotské muziky vedu spolu s paní učitelkou Klárou Vojáčkovou, která vlastně vychovává ty huslisty. Já nejsem a můžu to jenom doporučit, protože ta jakoby spolupráce toho lidového muzikanta a toho učitele hudebního je dobrá. Jedním z hostů byla i cymbálová muzika základní umělecké školy Velké Bílovice, jejíž vedoucím je pan Jiří Zachovalý. Je to cymbálová muzika základní umělecké školy u nás ve Velkých Bílovicích. A kolik má celkem členů? No, má 12 členů. Jak dlouho spolu takhle hrajete? Je to 3 nebo 4 roky, co jsme se tak sešli a spolu hrajeme. A kdo primášuje? Primášuje Barborka Stříčková. Je to vlastně 5. cymbálová muzika, která je ve Velkých Bílovicích. Dalším hostem byla cymbálová muzika Remíz pod vedením paní Světlany Přibylové a Jiřího Zavadila a zde se děti chtěli představit sami. Takže odkud je cymbálová muzika Remíz? Ze Starého Podvorova! My jsme cymbálová muzika Remíz, tohle je Seba, Alma, Štěpa, Filip, Dominik a Ondra. Jak dlouho spolu hrajete? Hrajeme spolu od roku 2018, což je nějakých necelých 6 let. Jakou jste měli radost, když vás pozvali sem na přehlídku nebo na setkání vlastně cymbálových muzik? Tak byli jsme rádi, že vlastně se můžeme porovnat v tom dobrém slova smyslu a i s ostatními cymbálovými muzikami a ještě nás zajímal taky, jak hrají. Že?
Posledním pozvaným hostem byla cymbálová muzika Dubienka z Hodonína, která hraje pod vedením pana Martina Šišky. My jsme cymbálová muzika Dubienka z Hodonína. V podstatě jsme vznikli někdy před 5 lety. Spousta dětí tancovala v tom souboru Dubienka, ale tak nějak jsme potřebovali doprovod hudbu a tak jsme rozhodli, že založíme. Kluci Martínek s Kubou moji jako hrajou vlastně pod Zuškou. A tak jsme nějak dali dohromady zbylé muzikanty, cymbály nám Kulturák učil, vlastně celé to zaštiťuje a proto jsme vlastně máme hudebnu, kde máme zkoušet a proto takhle se vhodně v podstatě realizujeme. První setkání dětských cymbalových muzik byla velmi významná událost také pro město Lanžhot. Největší poděkování určitě patří panu Janu Omastovi a ještě paní učitelce Vojáčkové, protože vlastně vedou děti, vedou naši cymbalovou muziku a vlastně jednotlivé soubory, které nám tady vystoupí, tak si vlastně oslovili sami a všechno zajistili. Na část naší kulturní komise potom pomohla tady s vytvořením vlastně toho zázemí pro tu akci, aby to mohlo všechno hezky proběhnout. Co byste jim do budoucna popřála? Já přeju nejenom ním, ale i nám, vlastně nám posluchačům, aby to nebyl jenom první ročník nebo nultý ročník, jak to pan Omasta nazval, ale aby se z toho stala krásná tradice do dalších let.